Čau lidi, tady Vráťa z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa a představte si, u nás doma došlo mlíko. Je to skoro neuvěřitelné, že v naší domácnosti něco došlo, ale právě proto, než aby Pavlína šla něco nakupovat, což by vyústilo v to, že by přinesla hromady věcí, místo toho jen, kterou potřebujeme, tak jsem zvednul dobrovolně ruku, že tam dojdu, protože jsem to viděl i jako dobrou příležitost udělat takovej ten orientační nákup, jak jsem dělal před pár měsíci, asi půl roku nebo kdy, takový ty porovnání cen, tak samotného by mě zajímalo, jak moc se zdražovaly ty potraviny. Stále se o tom mluví, jak ceny všeho rostou nezadržitelně vzhůru, tak samotného mě to zajímá, jak je to moc velká pravda. Kurva, to je hit. Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav. Hey, how you doing? Ledový salát za 3,90. Před měsíci, před rokem možná tady bylo takový problém, že žádný saláty nebyly a myslím, že stál dokonce $12 za hlavičku. Typický australský chlebíky, bílé pečivo, cena je 2,50 za tyhle ty gramy. A jestli mají sourdough je teď na special za 6,50. Rye bread, nebo co to je tohleto? Tenhle ten chleba je na special za $7. Takže chleby, ty nejsou laciný. Kuře za $11. Už je teda ugrilovaný, má vevnitř nádivku, horky, ready to eat. Když už je to tadyhle, bylo za $12 to kuře, ale je na slevu za 9,84, asi už je trošku tady díl. Kuřecí prsa za $11, tadyhle ty tenderloins. Kuřecí $13. Stehení maso za $13 na kilo. Tohle se mi líbí ze všeho nejvíc. U silnice jsou banány kilo za $2 a tady je mají krásně za $4. A lidi pak pořád nadávají, že věci jsou drahé, místo toho, aby trošičku někdy udělali něco jiného, než přijeli do nákupáku, zastavili u silnice, koupili to tam levnějc. Jabka 7,50, tady jsou lahvy 4,90, no, hrušky za 2,90 na special. Mrkev kilo, ne, to není kilo. Jo, je to kilo. Mrkev kilo za dolar, to není tak drahý. A je různý dýně. Tohle je dobrá cena, 4,90 za tuhletu hlavičku salátu. Z toho se dá hodně věcí udělat, to je paráda. Paprika 8,90 a žlutá dokonce za 12,90. A rajčata, jo, takovýhle nazelenaný za 6,90. Už se těším, až si vypěstuju vlastní. Papriky mi už teda rostou, ale mám s nima trošku problémy. Teďko rajčata mám strach, protože jak hodně pršelo, aby mi to nezačalo plesnivět. Brambory, to by vás mohlo zajímat. 3,50 za kilo. Tyhle ty špinavý, pak jsou samozřejmě tadyhle v pytlíkách různý. Tyhle ty žlutý za 4,50, tohle jsou sladký brambory za 4,50. Tady jsou nějaký 2 kila za $5 brambor. Ale dá se koupit i letní věci, tadyhle máš, kolik to je, 4 kila za $9. Tak já myslím, to není dost tak moc. Kolik stojí cibule? Cibule v sáčku, kde je 2 kila 5,50 a tady za kilo 2,50, ale schválně stojí takhle jednotlivá.
jednotlivá stojí 3,70, no. A tohle je dobrý. Česnek stojí 29 dolarů za kilo. Šalotka 13, zázvor 29 za kilo. Vejce 7 dolarů, 12 vajíček, 700 gramů. Tady jsou i nějaký dražší, levnější. Ale ty já nepotřebuju, protože Kája snáší denně půl vajíčka v podstatě. Tady máte levnější a tady jsou i za 4,80 vajíce. Jeden čas byl taky nedostatek vajec, to protože ty slepice vymydlely, nebyl odběry, protože restaurace byly zavřený, no a pak začaly být odběry a nebyly slepice, aby prděly vejce, no, tak šly ty ceny vajec nahoru, ale myslím, že to je pořád stejný, 60 za 100 gramů. Ceny balené vody, zajímavostí je, že Austrálie je druhý největší spotřebitel balené vody na světě. A říkají, že pořád ten trh roste, že tam je pořád možnost růstu. Tak. A jednu stranu mluvíme o ekologii a pak se podívejte na všechny tyhle ty balené plasty. Bůček za 19 dolarů za kilo. Nějaký masa. Jsou srdíčka, že jo? Kuřecí srdíčka. Kolik stojí? A půl kila, nevidím cenu. Ale všiml jsem si, hlavně teda mletý maso všude, tadyhle v tom obchodě jednou nedávno řekli, že už nebudou se zabývat masem, prodejem masa, jenom takovýmhle baleným, už nebudou mít řeznictví svoje vlastní. Jako všichni se snaží snižovat náklady na zaměstnance, proto zrušili tady řezníky a kupují jenom takové jídle. A ten výběr je taky menší. Masa. Tak já mám koupit mlíko. Tohle to mlíko stávalo 2 dolary za 2 litry, ale to bylo díky tomu, že tady ty supermarkety spolu bojovaly, přetahovali si zákazníky, tak tomu říkali cenová válka. A já kupujeme nějaký jiný mlíko. Nevím jaký. Ježišmarja. Asi tohle, já koupím tohle. Je to o dolar dražší, ale možná, že je lepší. A mám koupit šlehačku. Tady se prodávají nějaký jiný mlíka. A toaletní papír už se vrátil na regály a dokonce už nejsou ani žádný omezení v nákupu. Což je dobrá pozitivní zpráva. Tady jsou různý másla, kolik stojí, 4 dolary za asi čtvrt kila, 250 gramů, ano. Tady jsou margaríny. A už začínají jogurty. A kde je ta šlehačka? Vím, že jogurt zdražil. Tenhle ten teď stojí 14 dolarů. Ten velikej. Za kilo. Konečně jsem našel šlehačku. Tady u šlehačky to je jedno. Nakupujeme tuhle tu půl litrovou 600 gramů. 600 ml za 4,50. To je dobrá, ta není potřeba. Tady mají takhle ty salámy. Různý. Salámy nejsou moc dobrý v Austrálii, musíš se vidět, co kupuješ. Tady slanina za 10 dolarů. To je dobrý, to je aspoň možná trošku masa v tom. Tady je různý další jogurty. A kolik stojí sýr? Mrkneme. Tvaroh.
tvaroh 6 dolarů za půl kila. Tady kilo strouhanýho sýra 9,30, tady 8,50, to pohybuje různě. Tady cihla, tenhle je dobrý na smažený sejra, tenhle ten 13,50 má to kilo. Tady jsou zase nakrájené jednotlivě balené plátky. A třeba tady máte těstoviny, které už jsou hotové. Z toho by se lesou, že to je pro dva lidi za 6 dolarů. Máme pro 4 za 9. Různý čerstvý čusíky. Tohle je 2-litrovej za 5 dolarů. 4,90. Tadyhle litrovej. Litra půl za 5 dolarů. Ceny těstovin. Tohle je, kolik toho je? Půl kila za 2,95. Ale jsou samozřejmě i levnější, jako zrovna třeba tady, půl kila za dolar, což je relativně dobrý. Jo, nudle, těstoviny, půl kila nebo 600 gramů za dolar, to se dá. Takže je tady trošku vybraná, to musím říct. Není to tady až takový výběr, ale ceny jsou 7,90 za bude asi kilo nebo dvě? Dvě kila, 7,90 za 2 kila. Tady 4,10 za kilo a jsou tady i levnější, ale ty jsou vybraný. Tady třeba kilo za $1.40, což je dobrá cena. Mezi základní potraviny taky patří mouka, tady kilovka za $1.15, ta nejlevnější, pak to samozřejmě jde cenově vejš o vejš. Cukr, kilo $1.70, tady se tolik nezavařuje, takže ten cukr není až tak drahý. Dvoukilovka za $2.20. Různý tuňákový konzervy, jsou malinký, ty mají pár gramů, kolik to má. 95 gramů za $2. Je to teda na slevu teďko, 70 centů ušetříš. Bramborky, $3 za 165 gramů. Já to nejím, takže mi to nevadí, tady další takové věci. Slunečnicový olej za $7.50, tady mají vegetarian olej, vegetable. No a samozřejmě v potravinách tadyhle ty na prádlo věci. Kilo 80 prášku za $8 ze 14, to je dobrá sleva. Ještě ceny benzínu, v překladu to je $1.75, 76 centů. A diesel $2, skoro 3 centy. Tak, nakoupíno na cestě domů. Já bych to jenom tak v krátkosti zrekapituloval. Věděli jste ceny, co stojí. Je to těžko porovnatelný, nevíte, kolik se jak vydělává, jak dlouho se na to vydělává. Je to potřeba v tomhle tom smyslu porovnávat, nejenom nějaký částky. Já si myslím, ano, šly ceny nahoru, je stejně tak potraviny jako energie, ale není to až tak tragický. Já myslím, že se to
až moc přehání. Pořád se ty potraviny dají koupit levně i v supermarketu, a když nechceš v supermarketu, můžeš chodit třeba na tržnice nebo přímo k těm zemědělcům, těm farmářům. Ale to už je trošku práce navíc, samozřejmě, to chápu. Já myslím si, že lidi hodně to přehánějí s těma cenama. Já vidím ten problém úplně někde jinde. Ani ne tak v cenách, jako v tom, že my utrácíme nebo nakupujeme víc, než potřebujeme. Žijeme v konzumu a já nevím, možná si někteří z vás pamatujete, chodili jste nakupovat, měli jste jednu síťovku a stačil nákup na celý týden. Dneska jedete autem, nakoupíte plný kufr jídla a stejně vám to nestačí, další týden běžíte znovu. Je pravda, že až 20% veškerého jídla se vyhazuje. Tak si myslím, že i s těma energiemi a ze všem, když bychom začali víc přemýšlet u toho, co děláme a jak to děláme, že se dá ušetřit i na jídle, i na energii. Třeba tady pustějí si klimatizaci, nechají otevřený okna nebo nechají otevřený dveře a pak se divějí, že mají vysoký účet za elektřinu. Jídlo to stejný, když nakoupí půlku z toho, vyhoděj do kontejneru, pak brečej, že to jídlo stojí moc peněz a já nevím, co všecko. Myslím si, že bychom se měli zamyslet na tom, jak vlastně žijeme a jak používáme naše resources, naše suroviny, naše, není to všecko jen tak. Místo brečení nad tím, co to stojí, se zamyslet, jak to používáme a využíváme. To je jenom tak. Nezamýšlení ode mě.